Jdeme do volta, já jen tady, to můžu kolegu mám mluvit, jo? No? Ty jo, jako musíte ty ženský taky mluvit, jako fakt jste úplně brutální. Jako o co vám jde, ty jo, teď prostě tady jako byl od jak živa, ale... Znáte zákon o policii, znáte lesní zákon, známe, ano. Známe, že opravdu to musí být. Půjdete, dovolením, odejděte. Nezlobte se, ale tady můžem vejít. Tady můžem vejít. Nechte nás projít. Takže my si to... Uvolněte cestu. Vyzývám vás jménem zákona. Aby jsme tady měli prostor. A když tady cesta je? Nemáte co dělat. Takže vstupte si tam dolů. Tam si jděte k dolů. Tady nemáte co dělat. Já to braníte. Já tady nic tady nebráním. Nešáhejte na mě. Nešáhejte dolů a zůstane tady. Na mě. Naposledy vás upozorněme, jestli se znovu dostanete za tu pásku, budete eskortována tím samým způsobem, jako je zde paní. Ano. Za tou páskou nemáte co dělat. Tam nemáte co těžit. Provádí se tady zákrok, ustupte. Odstupte ten prostor, tady odstupte. Odstupte bych tady odtaď, odstupte. Co jsme tady srkáte do toho stromu? Odstupte tady odtaď. No však odstupuju dost. Provádíme zákrok, takže nemáte co dělat. Teď jsem viděl hodně ošklivý zákrok, jako jo. Jako kdyby to byl chlap, tak neřeknu, dobrý, ale... No, já jsem viděl...